já. Takže všichni už dobře víme, že Mentos jsou nejlepší žvejkačka na světě na pořádnou líbačku, chodící se parádně, co? Olaf, aber nějaké přivítání nein. Ano, já entschuldigung. Vítejte v Mentos Lab, ale není dost času, ten nás tlačí. Tlačí? Já. Olaf, jaký máš problém, co je? Hele, chci jít na party, jo, do klubu s holkama, jo, s hezká holka, normálně. Já mám, jo, rozumím, taky jsem ale chlapec, že. Nosím upnutý džíny rád a teď jde o to, aby mi to nechyzdilo silueta. Já, jo, je problém. Ta krabička, protože jako je to naducaná. Podívejte se, když máte krásnou figuru, jako máme s Olafem a máte krabičky všude postrkané pod ně, po těle různě, tak to není pěkné. Ale zachutí jednu věc, Olafe, no? Kdyby jsi nebyl hloupá, nehodil mi do pití diazepam a šel na párky sám, na party, pardon, tak bych ti pomohl, u trotl, a byl řešení je zde. Flintaf, ně. Der Kanon. Und Nikon. Profesor Olaf předvede doktoru Olafovi, že díky speciální zbrani nemusí mít bambuly v kalhotech a bude tak více sexy. Svěží dech obstará kamarád s dobrou mučkou. Já ti ukázal jak na to. Já ti budu servírovat Mentos na dálku do tvojí Essen hubí. A já Essen. Tak připrav se. Já. Já. Drei, zwei, eins. Nein. Nein, nicht. To děláte budu. Dobře, je čas použít experimentálního kunrta. Kunrt. Kunrt! Na scénu vstupuje experimentální kunrt. Díky nulovému prahu bolesti je pro dnešní pokus ideální. Kunrt! Kunrt! Ale hnula se kunrt! Aha, náš stará dobrá kunrt. Tak zašla. Kunrt, dneska to bude náročné. Malá kunrt, hodná kunrt, nebál a šla. Zašla! A otočila se! A nečklep se vítám! A netlach se tak! Kunec! Kunec, počka! Stoj, kunec! Co se tady válela, kunec? Stáváme! No tak! Experimentieren! Snad to nebude tak hrozně stávala! Žvíkačky ovládané na dálku, to je experiment. Pojď, hodná kunrt, vyhodnotíme experiment. Pak zpátky do kufru. Ho, ho, tíkej. Šup. Kunrt spinkala a odpočívala na další experiment. Dobrou noc. Hajaja. Aby profesor Olaf, to nebyl za good experiment. Doktor Olaf, my už přece dávno víme, že Mentos dělá balení, žvíkače, které vám siluetku neskazí. To přece víme. Já, das ist recht. Ale když si člověk může uspořádat takový ten legální hon na kunrt. Já, jako za starých dobrých časů strička Ferdinanda de Este na der konopiště. Už vidím to kunrtovo paroží v jídelním salonku, he Olaf. Já.